Jak zlepšit anebo zachránit vztah? Tohle je otázka, na kterou odpovídám velmi ráda a už mnoho let. A tentokrát pro vás mám i pozvánku, která je pro vás současně i odpovědí, pokud byste se svým partnerem se o takové zlepšení anebo záchranu vztahu chtěli pokusit. Je to pozvánka na víkendový retreat pro páry, který, pozor, bude 16. až 18. dubna probíhat ve virtuální podobě. Je to víkendový kurz, který bude probíhat v reálném čase. Povedu ho se svým kolegou Richardem Vojíkem a budeme se scházet přes obrazovky spolu s ostatními účastníky kurzu, abychom vám předali klíče, které slouží podpoře vašeho partnerství. Budeme se dotýkat oblastí, jako jsou emoce a jak s nimi zacházet, tak abychom je v sobě nemuseli dusit a současně, abychom je neprožívali v té jejich potenciálně destruktivní podobě, kdy se hádáme a bojujeme spolu, ale jak využít ten potenciál, tu sílu našich emocí, tak abychom skrze to měli ještě víc otevřené srdce a prožívali víc vášně ve vztahu. Budeme se věnovat také oblasti intimity a dáme vám do rukou nástroje a klíče, které se ve vašem životě mohou postarat o dlouhodobě udržitelnou sexualitu, kdy nemusíte po pár letech konstatovat, že už to vyprchalo, už to není to, co to bývalo, ale kdy můžete i po 10, 20 nebo 30 letech vztahu zjistit, že váš intimní život je čím dál výživnější a šťavnatější a vášnivější a láskyplnější. V neposlední řadě se budeme věnovat i tématu komunikace. Abychom ve vztahu víc zažívali hloubku, porozumění a i ten pocit, že on či ona mi rozumí, nemusím bojovat o to, že chci vyjádřit svůj názor, nemíjíme se, ale opravdu z otevřeného srdce nasloucháme jeden druhému. A to jsou jen některé z témat. Pochopitelně se budeme věnovat i tématu partnerské polarity, tak, aby mezi námi bylo víc živosti, víc jiskry, víc vášně. A navíc tento kurz pro vás má několik bonusů. Bude probíhat o víkendu, ale spolu s tím vám dáme k dispozici záznam, který vám bude dostupný po dobu 3 týdnů, aby pokud se stane, že si některou část kurzu budete chtít zopakovat, znovu poslechnout, a nebo jste ji nestihli sledovat, nemohli sledovat, nebo jeden z partnerů nemohl sledovat, tak abyste měli tu příležitost ji v následujících dnech doplnit. Budeme pro vás mít nejenom 3týdenní záznam, ale také 3týdenní podporu. Protože 3 týdny, 21 dní jsou skvělá doba na to, abyste ve svém životě ukotvili nové návyky. A my vás chceme maximálně podpořit. Proto budeme po dobu 3 týdnů odpovídat jednou za týden na vaše otázky, které nám budete moct posílat. A samozřejmě otázky nám budete moct klást už i během semináře, kdy vás můžeme něčím provést, prokoučovat a poradit vám v praxi a prožitku s tím, co vás možná trápí a co je pro vás kamenem úrazu. Ten kurz, virtuální retreat pro páry, je vhodný jak pro ty, kteří prochází nějakým náročným obdobím a třeba i hlubokou krizí, tak pro ty, kteří se mají rádi a říkají si, je to fajn, ale mohlo by to být ještě lepší. Protože ty klíče a nástroje, které během víkendu získáte, vám budou velmi dobře sloužit v obou případech. A není to jenom moje teorie, to, co vám říkám. Ten kurz, o kterém vyprávím, má už 16-letou tradici a já jsem na vlastní oči viděla mnoho dvojic, které byly třeba už i v rozvodovém řízení a manželští poradci nad nimi opravdu zlomili hůl a řekli, to nemá cenu, běžte od sebe. A oni jsou pořád spolu a šťastně spolu. Protože někdy to, co nás rozděluje, jsou jenom chvíle nějakého neporozumění,
nějaká dynamika, která nám nedovoluje, abychom se jeden druhému víc otevřeli. A vy, když zjistíte další informace, získáte další zkušenosti, tak máte najednou úplně novou perspektivu i na váš vztah. A vztahy opravdu stojí za to podporovat a zachraňovat, protože velmi často je to vztah nejenom váš, ale je to už i vztah s vašimi dětmi, pokud jste mezi tím založili rodinu. A je moc dobré takový vztah opečovat. A i kdybyste na konci zjistili, že není pro nás asi cesty, jak spolu být, a nejde to, i tak je pro vás důležité minimálně nahlédnout, vědět, zjistit, kde třeba se vám ta partnerská dynamika pokazila, kde to začalo skřípat a jak tomu předcházet ve vašem dalším životě. Pokud je to téma, které s vámi rezonuje, běžte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete víc informací o virtuálním retreatu pro páry. A já budu moc ráda, pokud se spolu s mým kolegou Richardem Vojíkem pro vás budeme moc stát průvodci a inspirací k tomu, jak zlepšit anebo dokonce i zachránit váš vztah.